Jednalo se o velmi talentovaného herce s velmi kultivovaným hereckým projevem a osobitě plastickou dikcí, který po celý svůj život patřil mezi levicově zaměřené intelektuály. Po absolvování dramatického oddělení Brněnské konzervatoře 1926 se stal členem činohry Zemského divadla v Brně. Před válkou hrál ještě v Burianově, Děčku, kam nastoupil v roce 1933 i hned po jeho založení a od roku 1936 vystupoval v Osvobozeném divadle. V roce 1941 nastoupil do městských divadel pražských, kde působil až do roku 1944 a hrál na scénách divadla na Poříčí, Komorního divadla a divadla J. K. Tyla. Od roku 1945 až do roku 1978 byl členem divadla na Vinohradech. Po válce pod jménem Divadlo Československé armády a Ústřední divadlo Československé armády. Za války byl v ohrožení z důvodu smíšeného manželství, neboť jeho manželka Marian, bývalá tanečnice E.F. Buriana, byla podle týzv. Norimberských zákonů židovkou. Odmítl se rozvést a v roce 1944 byl deportován do koncentračního tábora Klettendorf podobně jako Alfred Radok, na území Polska. Zdroj. V roce 1937 se setkal při natáčení filmu Svět patří nám poprvé s Adinou Mandlovou, se kterou se později při zkouškách na inscenaci Chvála bláznovství, Divadlo na Poříčí, režie František Salcer, zblížil a tato se stala jeho osudovou láskou. Mandlová s ním následně čekala dítě, které se však narodilo před Vánoci roku 1944 mrtvé. Na konci války, když se Šmeralovi podařilo uniknout z koncentračního tábora a vrátil se do Prahy, byl po dobu 6 týdnů v úkrytu u Adiny Mandlové. Ještě krátce po válce, srpen 1945, vypovídal ve prospěch Adiny Mandlové. Později, v roce 1946, se však od ní distancoval. Po válce byl politicky aktivní a společensky plně konformní. Byl rovněž předsedou 21. Svazu Roh, Svaz zaměstnanců umělecké a kulturní služby. A z této funkce na konferenci Roh v roce 1953 přednesl projev obvinující režiséra Jiřího Fejkuse, reakčních poměrů v divadle na Vinohradech. Pro socialistický režim coby člen KSČ vykonával řadu veřejných funkcí. V mládí mu vyhovovaly spíše role lyrických a kladných hrdinů. Jeho velmi uměřený herecký projev občas sváděl ke klišovitému podání některých postav. K stáru měl také jisté sklony k tendenčnímu stvárňování církevních hodnostářů a buržoazních úředníků. Mezi jeho nejznámější a nejhodnotnější filmové role patří, mimo jiné, role ministra připomínajícího Zdeňka Nejedlého v Menclově trezorovém filmu Skřivánci na niti nebo postava inkvizitora Bobliga ve Vávrově snímku Kladivo na čarodějnice. V letech 1949 až 1966 byl pedagogem na DAMU. V roce 1965 byl jmenován národním umělcem. Byl rovněž nositelem dalších dobových ocenění. Zasloužilý umělec 1958, Řád práce 1963, Řád vítězného února 1978.